Jak ja, ty vole? Jak ja? Ukázal jsi tu pizzu? Jo, teď jsem... A musíš jim podat kousek? Nabídněte si, čel, nabídněte si. Přímo musíš podat, oni to neumějí. Ne? Nabídněte si. Tak, tak, ano. Nabídněte si. Počkej. Ty jo, tady ještě. Berte. Počkej, vezme kousek, ukáže. Tak, nabídněte si. Přišli jsme o pizzu, to nevadí. Proto jsem bral dvě.